Čau a nazdar, dneska vás vítám u prvního nespeněženého revlogu. A tady je Zenu Brácha. Dneska vás vítám vlastně v prvním revlogu, v prvním studiu. Ještě v životě nebyli lidi, jo lidi, jenom v jednom životě byli lidi, tady v tom studiu na PCZ. Jenom za 100 odběratelů, když byl speciál. Tak to je hustý, jo. Takže tady je naše studio. Fak asi si na to nevím, fak asi, já myslím, že si nebudu se platit jen ty vole za to. Jinak tady máme dneska čepře, jo, a hezky postavený, brácha, to neskutečně dobře postavit. Udělal si z toho takový pitlink. Jde radši to. A dneska by měli na Defective Life se natáčet, nebo dneska se mi natáčet videa, který vyjdou na Defective Life, takže do popisku si koukněte a chci, abyste se koukli na Defective Life, pokud vám tady ta tvorba tady těch volu tady mýho bráti a jeho kámoše a tady toho volá mě. Pokud se vám líbí, tak určitě dejte odběr. Já si myslím, že tady ty vlogy nejsou vůbec špatný a že tam rozjedeme něco jako random vlogy. Když tady jsou rychlo vlogy, tam budou random vlogy. Copyright. Jak to? Kopíruješ. Koho? Guga. Počkej, to jako jediný Guga má random vlog. Jo. On má random vlogy. Jo. Takže žádný random vlogy nejsou. Takže budou se na vlogy. Rajvlogy, ale tam, co? Čemu tam budou rajvlogy? Tak budou prostě vlogy. No, to je dobře, ok, beru vlogy. Vlogy. Tak jo, super. Takže určitě do popisku se půjde na Defective Life a mě zajímá, jak se ta písnička jmenuje, ale když to zjistím, když to uploadnu na YouTube. Takže ok, takže se mějte krásný, krásný zbytek, nebo večera a... Všechny to obstejlo si. Pozři si pod něj, třetí strana, vole. Nebude se všel. Ah, teď to jde nějaký, teď to jde pomalu. A pak je, ale jen ještě se tak. A teď furt to, furt protože to ty, špatně, protože má věc to protože ty nejsi, ne, ty, ale, já jsem byl zaměřený, a ne ty. Ne, tam jde o to, že to je hodně světla teďko. No jo, to jo. Je hodně světla. No prostě nebudu to řešit, hodně světla je tady. Potom se budeme muset naladit, až si máme zářivku nad kolečníkem, takže snad se to nějak udělá. Takže super a ahoj. Defective Life dole.